Dobrý den, paní maminka, tady jsme my, ale budeme teď se koukat na super! Pa, mami! Změny má je brutální všechno, je to jak hrduť, co nemůže klasnout. Tohle je naše nebe na naše ramena. A lidi tančí, stropu vysí, měsíce radostí, mají pravorysky. Až mimo hru, tak to znamená, že z minima je pořádný destroj. Tak to má být, tak se to řekl, to je naše nebe na vaše ramena. Omotávačky duší z paramaríba. Změníme brutálně všechno. Tady a teď je to smětlý rektor. Tohle je naše nebe na vaše ramena. Stoplo!